Ahoj, takže já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude tak trošku zvláštní, bude hra úplně v jiném světě, který jsem si vytvořila. Mám tu už i domeček. Potom tam přišel takový blbíko, že jsem tam všechno už postavila a že se vlastně nic nevidíte. Takže tady mám vlastně skoro začátky. Jak vidíte, podle brnění, mi pošli do komentářů, co je v našem případě půl brnění. Za A kožený boty, za B kožený kalhoty, anebo za C kožená helma. Napište dolů do komentářů, oh my god. Máte tady takhle ložnici s mým věrným psíkem Adolfem. Ale jak vidíte, nic moc extra tu není. Nic moc. Mám tady jakože můj extra velký invent. To je vážně hodně. Melon. Ne, eat it. No. Takže teď už je noc, takže já bych se šla vyspat. Tak. Krásný den. Pavouček. Je to se má mečíček. Mečík. Meč. Haha. Ohniště. Ale si nezapalovala. Tak jo, až zabijem tohohle pavouka. I XP. I XP, dámy a pánové, to je nevídané. Takže, jak jsem vysílala, tak jsme tady na ostrově. Což mě moc nepotěšilo. Protože ostrovy jsou blbý. A tady jsme tady řekou rozdělení se savanou. Nebo tamhle kousek z nás není se savanou spojen, ale prostě tak. No. Tady máme, jestli teda jakože v nějakém březovém háji tu bydlíme. No, v úplném háji, v březovém tu bydlíme. Teda na kopečku. Já ráda bydlím radši na kopci vždycky. Tady jsem si ještě za kamerou osadila. A opravdu nic z tohoto nebylo uděláno v kreativu. Nic. Všechno je poctivě v survivalu. Zatím mi takováhle malá farmička stačí. Nevím jak vám. Tak. Můžeme ji klidně i rozšířit. Tak bych teda chtěla mít i slepičák. Slepičky a slepičky a krávě, možná jednu krávu, jedna kráva podle mě stačí. Aby to bylo moc nebylo, takže to neměli nikde zvěřenost. A jedna kráva stačí, já si když tak nějaký jako na maso, kdyby byla, tak to zabiju, že jo, nějaký v okolí. Ale takhle je myslím úplně v pohodě jedna pro jedna to mlíko.
To stačí. Ale je zajímavý, že už jsem našla jakože redstone, ale nenašla jsem tu, a to mě dost štve, nenašla jsem tu ani jedno železo. Prostě není tu železo. Takže se budeme muset vydat na hon za železem. Chlebík si vezmeme jedno maso. Takže. Mám 2 stejky. Stejko. Crafting. Uhlí. Uhlíčko. Nebo mám si zabrat, nebo? No, tak ono záleží. Jestli... Tak já si to uhlí jako asi vezmu. No, jak jdeš? Já tam v dole je, to je v pohodě. No. Uhlí, ještě nějaký kobly by se hodily. Jo, to by se šiklo. Rovnou si uděláme. No tak. Tenhle ten je úplně celý provrtaný, jak vidíte, tak tady už prostě jako máme toto. Do popisku mi napište teda toho nejoblíbenějšího do popisku. Do komentářů mi napište vašeho nejoblíbenějšího youtubera a au, zombíci. Hituje, au. Jo, ještě jsem vám neřekla, že já nejsem moc dobrý jako nějaký, jak bych to asi tak řekla, nějak moc dobrý slider. No hezky, vylez ven, no a chcípni. Ty otravujete. Šmeď. Moje 3 levelíky na XP. Rukou ti dobiju, ano. XP se ještě dostanu. Moje věci. No dobrý. No. Šmejděni. Tak jo. To a fakt už mě to docela štve, protože já tady nenajdu jako asi železo. Aha. No fajn, takže nenašli jsme železo. Je to moc krásná jeskyň, ale jako není v ní železo. A to mě štve. Jo, jak může být jeskyň bez železa? Jinak všude, když jdu na kreativ, takže ho tam najdu diamanty, ale jen tak si ho kopu do země. Úplně tak jako bez hlavě. A jasně, a v survivalu nic, proč ne? Proč je jako jen text uhlí stačí, ne? Uhlí stačí. No. Takže si dáme třeba sem. Aha. Tak třeba sem. A až najdu první železo, tak to ukončím. Sakra! Jau. Jo.
Takže tímto bych tohle video asi ukončila. Tady toho víc. Takže zakomenuji to příště vytěžím, neuvíte co, já se vám vytěžím naše první železko. I z koble. Nevím, proč kopu 2. Takže tímto bych teda tohle video ukončila. Uvidíme se u dalšího videa. A čau!